Ne. On to fakt stáhnul. Já jsem čekal, že to tady přibyde. Ty pičo. Skoč, ne, skoč. Ukazadek. 50 let počítačového vývoje. Konečně se to zužitkovalo. Jo. Oh yeah, Daddy. Oh. Jo, tak jo. Pojď. Ty vole, co to udělalo? Prdele. Ty vole, to je hrozný. Ježiši Kriste, jak se to nosíš do jídnice? Ten je poctivě metalistický. Ten Co tady černý byly, synek. co tady byly? Jo, Peťo, ten ti sekne, to seš ty vole. Takže dneska bude poprvé, když se budou monstra bát nás, jo? Zkoušíme fyziku. Počkej. Jak to skáče Ano, úplně, ty přesně, vole. to je v rámci průzkumu, ty vole. Musíme otestovat fyziku. Počkej, já si vezmu Luigiho, vole, a to bude vypadat jak západoněmecký porno. Oh, we need to collect a scrap. Oh no. I am stuck under the computer. No a nahoru. Ty vole. Mě by zajímalo, že jestli takhle budou vypadat i ti mimici, hele. Protože jestli jo, tak ty já nevím. To bych řekl, jo, naplivej do mě tu krev. Jo. Jaká pičovina, jak to mi pěkně zabavit. Teda si koupit třeba Ty tu broku. vole, tak to je, Ty vole. to je sexy, kámo, to si nech. To je my favorite. Tím. Jo, to je ono, to je ono. Takhle vypadáš ty. Já vypadám sexy. No, to takový šlavě. Ježíš, pojď moment. Dobrý. Ty se neděje nic nezávadnýho. Počkej, rozsvíte. Mám ocásek? Máš krásný ocásek, počkej, já se obleču. Ale to je geniální. Ano, jak to říkala Martě, hele, stačí anální kolíka je země poník. Ano, to Ty kozy tam lítají, ty vole. Na rozcvičku. Jo, vlastně. Tady budou lítat cečky po celý lodi. Zabugovaný. Teď se dívají jako na Martě. Až uvidíme pavouka, tak bude, prosím, chyť mě, já jsem zlobil. Oh, damn. Oh. Víš... Však se tam můžeme ještě jít podívat, ne, na věci. Mimik. Ty vole, kurevník. To Mik je To mrtvý. nedopadne dobře, si myslím. Já taky. Aha, přesně. Tak to jsem nedal. Kam? Otoč se ke mně zády, no přesně, a teď. Nic, tam jsou furt nějaký tlaky na těch ostatních, takže... Ty taky jsou tlaky, ale. Je mě to jasný. Vidíš, ty stáhne takovou píčovinu. Ještě, že už všichni máme po pubertě a takovéhle věci. Přesně. Já si myslím, že tady jako spíš začíná. A jo, ty vole, to je hustý. Ty pičo. Vypadám dobře. No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the old way. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, even your year. But I'll be there for you when the rain starts to pour. I'll be there for you like I've been there before. On ten poťák rozmlátí na sračky. Když štve Peťa, protože on vždycky, když přijde do lodí, tak to z něho spadne vždycky ve dveřích a je to úplně vytáčí, to musí být starý. Zcela roztrpaný. Jdem znovu? Ne, jsme mrtví. Počkej, jak to?
Počkej, já na něho skočím. Blbečku. Aha, trouba. Já chci Freebird. Ukaž mi si na něho. Nikdo tě nemá rád. Seš malej, haha. Máš malé Pustej. Co to je? Asi zdráme. Počkej. Ne, to je dobrý. On je nějaký v klid. Pohodě. Ty vole. Ona je hned za dveřima. Co je cool? Viděl jsem, když na ten emote a padal. To znělo jako voda. On zase umřel. Jsi umřel. Jo. Petře, prosím, kde jsi? Tě tam nechci nechat. Prosím, vrať se. Hážu. Co to točej, můžeš? Kurva. Jo, stanutej. Dělej, Maďo. Umře tě, Bolek, jak to bude umírat? No, pojď. Kurva. Tak to mít není. Nechobek ty svině. No, ten granát tady je tvůj, nebo se to tak našel na zemi? Ne, to je už použitej. Jo? Tak asi den. To je hustá, vole. Počkej, Jitko, vylez si na ten teleporter, jako na Vylez si na stojánek. A trošku se zevní, jako by chtěl. S tou lampičkou? No, přesně tak. Ty vole, let's go. Ale nezaložíme OnlyFans jako tady v rámci Little Company. To bychom mohli, ale... Ježišmarja, to je úhel. Vypadá, kdyby si měl tu píčku v prdeli. Ne, neotačit, zpátky se otač. To je hodniče. Co ne? Čo, tady je ten pokot. Kvůli zpátky na čo? Já nevím. Já nevím. A Ne. už jde? Já jsem mrtvej. Pomoc. Jo, tady. Jo.